What the hell? Cože? To nejde. Klasika. Nejde. Dobře, jde. Nic, olejnička, nic. Ooo, tam já nejdu. A houbičky, olejnička. Co se to děje? Co to děláš? Pust mě! Nech mě, prosím! Nikdo se nikdy nevrátil!
Člověk nechrastí, dobrá. Poznámky. Super.
okamžitě se otoč. Stín je ti v patách. Ah.
do prdela. Prosím. Dobrá. Potřebuji, abys zůstal vzhůru. Cítíš tu injekci? Ne, necítím nic. Alexandře? Ano?
Brzy se nebudu moci hýbat, že? O svůj život se nemusíš bát. O tom nepochybuji, ale bude stát za to jej žít. Pomoz mi. Pohni to. Díky. Patří ti můj vděk. Jmenuji se Agrippa. Kdo by si nemohl být ty? Daniel. Jako ten prorok vržený do jámy lvové. Pověz. Jsi mezi lvy, Danieli? Chceš zastavit Alexandra? Ach bože, takže říkáš, že Babylon padne? Děláš si moc velké starosti. Alexandr je bez koule zcela bez zubí. On nějakou má. To není moc příznivé. Danieli, nechci tě už dál otravovat, ale... Jestli jdeš vážně po Alexandrovi, nenapadlo tě, že bys mě vzal sebou? Vím, že to asi bude znít směšně. Chci říct, podívej se na mě. Ale jestli najdeš něco ohledně muže jménem Johann Weyer, donesl bys mi to, prosím. Myslím, že pracoval na způsobu, jak mi pomoci. Na receptu na nějaký lektvar, tonikum, které by mě osvobodilo z téhle mé schránky. To jsi zase ty? Kdo já? Já jsem Heinrich Cornelius Agrippa. Kdysi jsem býval poměrně důležitý. Baron Alexander držel mou duši v této mrtvé schránce. Tak mi to povíš.
Harry. Tam je vozím. To nepůjde teďka. Zpátky.